PS Kino. Takže ahoj všichni, dneska bude super kino a já jsem tady prodavačka. Dobrý den, co si přejete? Já bych chtěl prosím do první sady na ten PS film jednu stupenku, prosím. O, jízdenku, jasněčka. Jste chtěl říct, že jo? Ano, ano, ale to je stupenka. Ano, jistě, bude to 80 Kč. Tady máte. Děkuji, tady máte na zpátek. Mašličku. Tak. Děkuji. A tady máte vstupenku. Dáte to tam naší zástupkyni Penny Link. Děkuji. Je to trošku namáhavé, ale já to zvládnu. Dobrý den, co si přejete, dámočky? My bychom prosím chtěli do druhé řady dva lístky. Dobře, budete prosím 80 Kč. Tady máte, děkuji, tady máte vstupenky a dejte to tam paní. Děkujeme. Ano. Nemáte zač. Dobrý den. To mám teda řadu zákazníků. My bychom si prosím přáli dvě stupenky. A já bych chtěla do čtvrtý. Já do třetí. Dobře, bude to 80 Kč, ten máte. Děkuji, ten máte na zpátek. Tak. A dejte to tamhle. Naší zástupkyni Penny Link, děkujem. Děkujem. Tak, co to bude? Já bych chtěla prosím jednu stupenku na LPS film. Dobře, 80 Kč mi dejte, tady máte, děkuji. Užijte si film, tady máte stupenku. Děkuji. Takže ahoj všichni, doufám, že se všichni těšíte na LPS film. Takže všichni mi sem dejte stupenky do tady toho kytlíku. Dobře. Dobře. A už můžete jít na své místa. Ještě já? No super, a můžete jít na své místo. LPS kino. Tak. Tak kde my jsme chtěli přece do té druhý? Jo, jo. První řada, to je fakt nejlepší. Pardon, pane. A to nevadí. Já jdu sem. Já jsem říkala, že chci sem. Takže ahoj všichni, doufám, že se těšíte na LPS film a on se jde nastavovat. Prosím se, vypněte své zvonění. LPS film. To bude tak super, jo! Dobře, dobře, za 3, 2, 1 začíná film. Prosím, buďte ticho. Pardon. Nedělali jsme ho hodně navíc. Ahoj zlatíčka, že neuhádnete, co tu mám. Já bych můžu uklidit pro něho sobě věci a jeden z vás mu toto ukáže, ano? Neboj se, koťátko, nechávám tě v dobrých rukách. No, vlastně patka. Děje, ty jsi spolu pro jazyk, chápeš?
to je tak super. Buďte tam vzadu ticho. Ale je to fakt super. Jo, to jo. Wow, to je tak super. No to jo. Super, wow, všem se to úplně líbilo, jo, jo. A ta byla ta kočička upovídaná jako ty. Hele, nezačínej si, jo. Doufám, že se to všem líbilo. A díky za shlédnutí a ahoj. Vaše Penny Link. Takže ahoj.